tak jste měla víc času teďka díky panu zvukaři. Jste to udělala schválně? Ale nestěla jsem se zamyslet. Fakt ne. Tak kde je Tereza Frintová? Nevím, já si pořád připadám jako úplně taková obyčejná holka. Máma dvou dětí. To se nevylučuje. Cože máte? Máma dvou dětí a úplnou náhodou skrze zdravotnictví jsem se dostala do sociálních služeb, kde pracuju tady s Honzou už čtvrtým rokem. Připadám si pořád jako takový začátečník, ale pořád se nějak posouváme a něco nového budujeme. No, takže. A skrz zdravotnictví, to skrz znamená? No, že jsem původně zdravotní sestra, pracovala jsem tady v Náchodě v ambulanci kardiologie a interní medicíny. No. A při studiích sociální práce jsem šla jako dobrovolník do Archy právě, kde byl zrovna nedostatek personálu, který tam takhle bývá docela často, myslím si, napříč sociálními službami. A už jsem tam zůstala, no. Jako ředitelka? Byla jsem tam původně jako pracovník v sociálních službách, potom jako sociální pracovnice a teď jsem ředitelka organizace, ale zároveň pořád pracuji jako sociální pracovnice. Tak jsme slyšeli vaši paní ředitelku. Uh-huh. A kdo je Honza Weissar? Já jsem Honza z Archy. A to je všechno. Ale to je přesný docela. No, myslím, že takhle asi mě lidi znají tady. Hlavně z těch řad našich klientů a jsem sociální pracovník, teď vedoucí Archy. Vedoucí Archy? Hmm. A tohle znamená, že to je paní ředitelka, vy jste vedoucí Archy? Hmm. Jsme takový tandem. A je tam ještě někdo další, nějaký další personál? Nebo? Máme výborný 3 pracovníky. Dobře. Bez nich by to vůbec nešlo. Hmm. Máme z nich velkou radost. Jsou vlastně to 3 mladí lidi. Já je znám tu jednu od jejich 4 let, je to vlastně, jsou to naši, 2 z nich jsou naši bývalí klienti. Já opravdu, to je takový můj splněný sen, že přál jsem si, aby někdo z těch dětí, co k nám chodí, aby potom se mohl stát tam pracovníkem a být tím dobrým příkladem pro ty další, který k nám prostě jako chodí. Jsou to některý z nich i vlastně její třeba neteře a tak dále, takže prostě tomu rozumí, že ví přesně, co ty děti prožívají, z jakého prostředí pochází. Zná je. Hmm. A je to důležitý znát to z vašeho pohledu? Je to důležitý, když člověk tam nastoupí a nezná to, tak aby to poznal. No. Myslím si, že bez toho to nejde. Vy jste přišel z jakého prostředí? Já jsem po střední škole. Nebo takhle. Pro mě takový životní důležitý příběh z dětství je Winnetou Old Shatterhand. Uh-huh. Jo? Takže já jsem přemýšlel od 7, kam se přihlásit na střední školu a nenašel jsem tam nic, co by se tomu tak podobalo, kde bych se mohl stát tím Old Shatterhandem, uh-huh. Ale našel jsem lesnickou školu v Trutnově. Uh-huh. Takže jsem ji vystudoval a potom jsem teda hledal nějakou brigádu, tak jsem šel po maturitě kácet stromy. Zjistil jsem, že v tom lese ale žádný apači nejsou. Normálně fakt ne. A hledal jsem nějakou další brigádu. Vybral špatný les. No, no. A hledal jsem nějakou další brigádu a tak jsem psal všude možně maily a napsal jsem i do Archy. A oni mi odepsali, že tam můžu přijít, ale jako dobrovolník zdarma. Tak jsem si říkal, tak to je hodně zajímavý. Tak jsem tam šel, zkusil jsem to. To je kšeft roku. A tam jsem si říkal, že se to fakt docela podobá tomu příběhu z dětství. Jo, takže tam jsem úplně vlastně se našel a našel jsem to svoje místo v životě, kde jsem zjistil, že to má smysl a že tam chci být. Když jste byl hnedka po škole, bylo vám nějakých 25? Bylo mi, no po té maturitě mi bylo 19, potom jsem šel studovat do Jihlavy tu sociální práci, protože když jsem byl jako dobrovolník v Arše, tak jsem se tam ptal, co mám udělat pro to, abych tady mohl pracovat. A tenkrát bývalý vedoucí Vašek mi řekl, tak si jdi udělat tuhle tu školu, to ti bude stačit, ta 3 leta, a pak tě tady prostě vezmeme. Tak jsem šel a pak jsem tam šel na praxi a už tam byla jiná vedoucí, ale prostě to bylo jasný, že tam tak nějak k sobě patříme všichni, tak řekli, a nešel bys ještě, jako, že si to doděláš dálkově, tak jsem
přemluvil v hlavě paní ředitelku, ta mě vyšla vstříc, pak teda ty závěrečné zkoušky, to byla katastrofa, že jsem opravdu šel jako známkama dost dolů, no. Ale nakonec to dobře dopadlo a mohl jsem tady pracovat od 21. Fakt. Takže jste v Arše? No, 17 roku. 17 roku. Mezitím jsem ještě učil a tak různě k tomu. Tomu se dostaneme. Je pro vás výhodou to, ta zkušenost toho zdravotnictví? Je, protože v Arše působím zároveň jako zdravotník, když jedeme na nějaký akce typu tábor nebo dvoudenní akce a tak, takže už i děti jsou na to zvyklí, že jakmile se jim něco přihodí, tak si přijdou jako se nechat ošetřit odřený koleno a tak, takže určitě to vnímám jako výhodu mít tyhle zkušenosti. Tři vaše dobré vlastnosti podle vás? Jsem pracovitá. To si myslím, že v téhle práci je dobrá vlastnost. Mám blízko k dětem a baví mě ta práce s nima. Možná bych ve vztahu k mý práci viděla jako dobrou vlastnost to, že jsem měla to dětství v některých směrech hodně podobný, takže některé ty věci, které ty děti zrovna řeší, si myslím, že dokážu docela dobře chápat, protože jsem je v jejich věku třeba řešila taky. Tak asi to jsou takový klíčový. No, to si myslím, že je hodně klíčový. Hmm. I když vím, že v určitý etapě životní si člověk říká, bože můj, proč tohle prožívám, tak stejně vám ten čas ukáže, proč to bylo. Někdy to člověk nechápe zrovna, ale dřív nebo později vlastně zjistíte, aha, tak kvůli tomu. Tři její špatný vlastnosti. Ne. Jen to řekni. Vy na mě vždycky, když vás vidím, zase jsem vás neviděl tolikrát dneska, je to asi po druhý, po třetí, tak mě jako přijdete sehraní. Takže když jste s někým sehraný, usmíváte se na něj, jste s ním, tak si k němu můžete dovolit být upřímný. Takže tři její špatné vlastnosti. Tak tvrdohlavost, ale to může být chvílema i určitě naopak jako výhodou, ale někdy to je nevýhoda. Máme času dost. No, nevím, stačí jedna. Navíc jich nepřijdete? Jen to výjmenuj. Jen to výjmenuj. Neboj se. Tak jako úplně upřímně, když to je teda upřímně s Tomáškem Magnuskem, s Tomáškem ne, ale jste skoro vedle. S Tomáškem. Já jsem řekl Tomáškem. No, ale tak jo, asi jste zvyklý, jo, jsem v pohodě, úplně mi to nevadí. Já budu rád, když někdo pohonga, takže pojďme. No, tak někdy máme jako, co máme asi společný, že se to dá občas nazvat jako dva kohouti na jednom smetišti, že sice jsme sehraný tandem, ale někdy jako ta přesvědčení o svojí pravdě a o tom, že teď, co si myslím, prostě tak je a všichni se musí zařadit, tak to si myslím, že je taková společná jako naše špatná vlastnost, kdy to může někdy narazit. Ale jako i v tom se potom dá najít nějaká síla vůle jako dotáhnout věci do konce a když se to potom ty dvě síly jako přesměrují ty vektory jedním směrem, tak to za ty poslední, jak Terka říkala, 4 roky nebo kolik, tak se si myslím udělalo víc práce, než bourání. Než by se udělalo v jednom nebo s někým jiným. Jaký jsou jeho dobrý vlastnosti? On má spoustu dobrých vlastností. Stačí 3. Tak jako takové, co bych vyzdvihla, je jeho cílevědomost. Je schopný té práci obětovat opravdu hodně. Obětuje hodně svýho volného času, který by mohl investovat jinde. I vzhledem k tomu, že říkal, že má 4 děti doma, rodinu, tak opravdu ta Archa je pro něj hodně důležitá a věnuje jí opravdu spoustu svýho volného času. A myslím si, že umí velice dobře komunikovat s lidma na nějaký úrovni tak, aby
dokáže se jakoby do nich jako vcítit a vytipovat si, co přesně, jak s nimi jako komunikovat a co přesně ty lidi jako potřebují, tak aby nějakým způsobem třeba stmelil kolektiv nebo urovnal nějaký neschody a tak. Zrovna si myslím, že to je dobrá vlastnost vzhledem k tomu, že je vedoucí služby, tak tohle je u nás, si myslím, teďka hodně znát, tahle ta jeho vlastnost, jak dokáže ty lidi takhle jako stmelit dohromady. A vaše špatné vlastnosti? Moje špatné vlastnosti jsou taková přepečlivělost, určitá lpění na tom, že to, co si myslím, je to nejlepší. Potom zbytečné upozorňování na chyby, které jsou prostě detaily a občas ty špatné nálady, náladovost. Já se líbí, jak se na mě koukáš. Týpeček vyjmenoval moje špatné vlastnosti, viď? No. Že jo? Dobrý, je úplně se mne. Jsem viděl, jak hltá každý vaše slovo, pak se podívá na mě. Jo, pochopil jsem. Chudák, moje pravá ruka, ta je největší chudák dneska. Tak. Dobře. Vanessa? Dělá, nebo jak se jmenuje, ta o který jste mluvil, nebudeme ji zmiňovat? Ta se jmenuje Nany. A druhá je Vanessa, a pak je Tibor. Jmenuje se Gabriela. Protože... Gabriela se jmenuje. No, jakoby. A říká se i Nany. Nany. Často tam vidím tu Vanessu. Mm-hmm. Tu černovlasou, co chodila s tím mým synovcem, že jo, jeden čas, to si pamatuju. Vanessa není bývalá klientka, ale oni jsou všichni tři dobrý. Možná, že to vyznělo tak jako, že bych... víc mluvil o té Nany, ale to je určitě tím, že se znám s ní od těch jejich 4 let. Když byla malá, tak mi prostě spadla do kaluže v zimě, se proboril led, musel jsem jí odnášet v náručí do tepla a tak dále prostě. Já vás pozoruju někdy jako víc, než si myslíte. Vždycky, když jako vás jako potkám, já jdu autem a vy jdete. A vždycky jste jako chodil tak jako... veselé, ale teď nedávno jsem vás viděl, že jako jste fakt šel tak jako až smutně. Jo? Mm-hmm. Tak jsem si říkal, všichni, to je to asi ta náladovost, nebo byly někdy momenty, jste v té práci 16 let, kdy jako jste si řekl, hele, stojí mi to za to? Upřímně. Určitě byly momenty, kdy jsem si tady to říkal, člověk byl třeba křivě obviněný z něčeho, tak potom třeba byla tam určitá i závist. Zase to bylo sice až nepochopitelný, že jsem si říkal, co mi kdo může závidět nebo tak, ale že jsem se třeba dozvěděl i, že nás chce někdo jako nějak očerňovat a poškozovat a jakože tam prostě nebudeme. Jak kdyby nějaká konkurence i v těch sociálních službách, přitom nevidím nikoho, kdo by tady jako chtěl dělat tuhle tu práci, kterou děláme my. No. Bylo to zvláštní. A určitě na začátku, když člověk ještě nemá ty zkušenosti, tak čeká i třeba ze strany těch klientů nebo jejich rodičů nějakou vděčnost, tak to se musí odnaučit. Ale zas... To byla největší starost u vás, kterou jsem měl. Já jsem teda fakt myslel, že jste mladší. Že jsem měl strach tenkrát, jak vás všichni mluvili, a to si říkám, tyjo, jestli ten kluk do toho jde fakt s tou naivitou, se vším, že všichni jsme do toho šli. Já když jsem začal učit v Bromově, byl jsem ve vašem věku, no tak nebo jsme teda stejný skoro, ale tak ten o 2 roky dřív v Bromově, tak já jsem do toho šel s takovou naivitou a je to přesně, jak říkáte, že ty děti a jejich rodiče vám to velmi rychle vysvětlí. A to neznamená, že by byli jako zlí nebo něco, ne, to oni prostě jsou, někdy to má tak zakódovaný. A tak jsem si vždycky říkal, jenom měl jsem strach, abyste jako nepřišel o to nadšení. Ale zase tam jsou opravdu jako výjimky, které nám fandějí a který se za nás i dokážou postavit. A vy jste nikdy nechtěl být ředitelem, tedy jste tam díl než kolegyně, vlastně než vaše ředitelka, vy jste jako nestál o to tu archu výst? No já si myslím, že bych to nezvládl, protože to je složitá práce, jako před Terkou Smekám, že do toho takhle dokázala vplout, člověk se musí naučit, že úplně nový věci, co se týká účetnictví, je to zátěž, odpovědnost a tak, jako snažím se jí v tom pomáhat, ale já si myslím, že nejsem na to ten typ. Já si myslím, že by to byla škoda, kdyby Honza odešel nebo částečně si ubral tý přímý práce a začal by dělat tyhle ty věci. Byla by to škoda. Prostě pro děti. Jako klobouk před váma,
Řekněte mi upřímně, jako ředitelka sociální služby, jsme tady oba ředitelé sociální služby, každý teda má jinou, ale je ta agenda někdy to, co nám jako dokáže z vašeho pohledu tu práci znechutit? No, znechutit. Znechutit asi úplně ne, ale je to náročný. Někdy si říkám, že by člověk mohl tu energii a čas věnovat vlastně jinam, kde by to bylo mnohem užitečnější, než trávit čas právě nad tou agendou, nad těmi papíry, nad neustálým jako sebeobhajováním naší práce vůči různým subjektům, jo, včetně kraje, města a tak dále. Jo, kdyby trošku jsme dostali jakoby víc důvěry v to, co děláme, ano. Bylo by to, myslím, pro všechny lepší a jednodušší. Tak možná to. Ale znechutit, já jsem ředitelkou krátce, takže zatím znechucená nejsem. Ale musíme si říct taky to. Já jsem s tím hodně bojoval na začátku. Když jsem byl v zastupitelstvu v radě města dneska, tak před těma, fakt na tom začátku, když každý musel vysvětlovat, co jsou společné cesty, proč je potřeba terénní sociální služba, proč pak zase se vysvětlovalo, proč komunitku, proč archa. Ale až do momentu, než si to ty lidi vyzkoušejí sami. Než najednou mají vnuka, který potřebuje péči, než najednou mají babičku, kterou jim pustí zrovna sildenky. A v momentě, kdy ten člověk to, a to je vlastně to, proč já vůbec jako potřebuji za ty sociální služby bojovat, že tady se všichni řeší tu sociální službu v momentě, kdy ji potřebují reálně. Oni se schválně neptají jako předtím. A ta vaše sociální služba to má daleko těžší ještě v tom, že jako může působit, že jenom pro jednu komunitu. Ale takhle to není. Je to tak? Není. My jsme tady pro všechny, nejsme žádný romský spolek a nemáme cílovou skupinu Romy. Jsme prostě pro děti od 6 do 18 let, nehledě na etnikum. Takže k nám můžou docházet děti, které chtějí. Ale je pravda, že klientů máme většinou jako z romské komunity, ale to není vlastně naše volba, je to jejich volba, že si nás vlastně vyhledají. Tak a proč to tak je podle vás? Myslím si, že jedním z důvodů je, že už je tam nějaká jako dlouhodobá historie, kde vlastně k nám chodí děti, jejichž rodiče vlastně už docházeli do archy, jo, tak je to tam už tak vlastně zakořeněný, že do těch archy chodí zase jejich děti. A dalším důvodem myslím, že je to, že oni vlastně vytváří takový velký skupiny, ty romský děti, že, jo, že k nám vlastně nedochází většinou jedinci, ale chodí k nám celý ty jako bandy, jo, kterými potom třeba s nimi pracujeme individuálně, ale vlastně jsou na sebe nějakým způsobem navázaný. Takže to si myslím, že je ten důvod, proč je tam ta převaha a možná to potom odrazuje ty děti, které nejsou tady z toho etnika, protože ty romský děti jsou takový hodně temperamentní, že vytvoří si tu svoji skupinu nebo komunitu a je potom pro ty děti z jiného etnika třeba těžký tam vlastně jakoby vkročit nebo vstoupit. No. Mají to potom, je to pro ně vlastně už takový stereotyp nebo předsudek, že tam jsou ty Romové, tak my tam nejdem, že jo, protože prostě tam nepatříme. Jo. Není nám mezi nima dobře, protože oni mají trochu jinou kulturu, jinou náturu a tak. No, stalo se někdy moment, že třeba sama ta skupina vytěsnila teda někoho, koho tam nechtěla v tom? Mm-hmm. Stává se to, ale vlastně od toho jsme tam my, že jo, abychom nějakým způsobem tomuhle tomu zabraňovali a abychom s těmi dětmi pracovali na tom, že takhle to prostě nefunguje. Archa je od toho, aby tam přišel kdokoliv to zrovna potřebuje, aby to bylo bezpečné místo, kde prostě ten člověk si může řešit nějaké svoje problémy a ne, aby se tam setkával s tím, že tam bude ještě jakoby někým utlačován nebo vytěsňován. To bylo hrozně hezký. S někým, kdo má jako navrch. Jo, to dejte do Rilska, tohle bylo hrozně hezký, že do archy prostě jdou děti, mladí lidi, kteří potřebují pomoc a nemají vlastně ještě řešit to sami. To je, já to mám spojený s tou Ambroziádou. Jezdím na ty herecké kurzy Ambroziády, kde vlastně opravdu všechny ty studenti, ty mladí lidi, kteří tam jedou, jsou nějakým způsobem divný. Stejně jako já a jako ty lidi, kteří je tam vedou. A nejhorší, když, protože ta třída klasická může toho umělce nebo jakkoliv se vnímá dneska vytěsnit. A tak jde tam, protože tam jsou všichni stejní, tam jsou všichni stejně ujetí. A není nic horšího, než když přijdete na jediné místo, kde očekáváte pomoc. A zase se tam vytvoří nějaká parta, která vytěsňuje toho druhého. Víte, já říkám, že učitelka je pro každého kluka taková první jako holka a učitel pro každou holku takový druhý boyfriend po tátovi, dejme tomu. A
vnímáte to i vy, jakým způsobem, jakou máte vlastně, ať to nevyzní špatně, moc nad tím člověkem, protože vy jste schopný a máte tu sílu toho člověka někam posunout, mladýho. Mm-hmm. A je teda jedno, jestli je opravdu jestli je Rom, nebo to není Rom, nebo je to Ukrajinec, teď po té krizi je to jedno. Mm-hmm. Co je pro vás taková jako hlavní zásada toho kontaktu s tím uživatelem, s tím dítem, na co vždycky myslíte, když s ním mluvíte? Co neskazit? Na co přesně myslíte, když s ním komunikujete, máte s ním první schůzku, co nesmím udělat, co nesmím zkazit, co mu musím říct? Uh-huh. Je nějaký vaše sedmero Terezy Frintový nebo patero nebo cokoliv, na co si fakt dáváte pozor? Určitě si dávám pozor na to v tom kontaktu, abych naslouchala, abych neudílela nevyžádaný rady, abych nehledala řešení za to dítě. A dávám si i pozor na to, aby se cítilo se mnou jako bezpečně v tom kontaktu a netlačila jsem na něj nebo necítilo ze mě, že já z něj chci dostat nějaký informace. Chci, aby se cítilo prostě bezpečně, že já jsem tam jako od toho a jedno, jestli něco, s čím se chce svěřit, řekne nebo neřekne, prostě můžeme si ve finále popovídat i o tom, jaký je počasí a tak. Nechci, aby to vnímal jako, že prostě teďka tady sedím s ní a taky musím tady jako něco říct, ale spíš s těma dětma navazujeme nějaký jako vztahy, kdy je nějakým způsobem jako dlouhodobě provázíme, takže to je něco, na co si třeba dávám pozor, dát tomu dítěti prostě čas a bezpečí v tom kontaktu s ním. Jaký jsou vaše pravidla? Tak myslím si, že to máme podobně. Je to prostě tohle to nejdůležitější, ten respekt k tomu člověku. Jako klíčový slovo té naší práce si myslím, že je provázení. Ne, že někoho vedeme za ručičku a musíš to udělat tak a tak, ale provízit ho tím obdobím dospívání, aby si mohl najít svoji vlastní cestu, protože máme tam opravdu různý děti, které mají problémy sami se sebou, nebo v rodině, nebo venku, nebo ve škole. A když ten kluk, nejsou takový všichni, nemají to tak všichni, ale když ten kluk prostě zažil to, že jeho táta mámu mlátil a teď bere pervitin, jo, tak on si tu cestu musí najít sám a my mu v tom můžeme pomoct. Já sám, jako jsem měl vychovatele ve svém dětství a dospívání, jestli můžu je jmenovat, je to Jarda Soumar z Police nadmetují malíř a Pepa Hlaváček, to je šéf hasičů v Poříčí. A oni mi nikdy vlastně neřekli, udělej to tak a tak. Ale byli schopní se mnou o tom bavit, dát mi ten čas, klidně hodinu, hodinu a půl, až jsme společně našli nějaké řešení v různých obdobích prostě mýho života. A to si cením a na to si vždycky vzpomínám. Potom další mě říkal jeden strejda, ty musíš s tím dítětem, když se mu rozbije autíčko, když je malej kluk, tak ty to musíš brát tak, že to je úplně stejný problém, jako když tobě se rozbije tvoje drahý auto za stovky tisíc, že jo, když jsi dospělej. Pro něj to je úplně stejný problém, jako pro tebe. Nemůžeš to bagatelizovat, prostě říct mu, no to nic není, prosím tě, ale sdílet to s ním, tu jeho aktuální situaci. No, asi tak. No ale vy spravujete to nejtěžší, že jo? Ne rozbitý auto, ale jako lidskou duši. Bolest. Teď všichni, nebo možná se neshodneme, ale všichni tři tady víme, že ty děti jsou, nebo mladí lidi jsou, jako mnohdy jsou kopí těch rodičů. Že i když nechtějí. A to je zase je to úplně jedno, z jakého prostředí pocházejí, ale jsou mnohdy kopí těch rodičů. A já třeba jsem zažil mnohokrát, když jsem učil, takže ty děti byly skvělý přes ten týden, bydlili v dětském domově, byly úplně úžasný a v momentě, kdy museli na Vánoce odjet třeba k rodičům nebo na prázdniny, tak se vrátili se úplně jiný lidi. Jo, po těch prázdninách, po vánočních prázdninách se fakt vrátili úplně a mnohdy tam ani sami nechtěli, ale zkrátka nějak ta situace prostě řekla, musíš k těm rodičům. A vrátili se úplně jiný lidi po psychické stránce, někdy i po fyzické, což je, vím, že to je na pohled, první pohled děsivější,
A děsivější je samozřejmě, když se vrátí nabouraný psychicky. Setkali jste se jeden nebo druhý někdy s tím, že vy někam to dítě směřujete, toho mladého člověka směřujete, posouváte ho, vedete ho, jak vy říkáte, v tom, jakože provázíte, což je hroznický slovo. Že ale pak vlastně někdy ta práce vaše může přijít vníveč, když v té rodině to mají postavený úplně jinak, otočej to. Teď vy vlastně ani nesmíte být v pozici, že mu říkáte, že ta rodina vlastně funguje špatně. To už musí být něco, jako je pervitin, jak jste o tom mluvil. Aha. Ta vaše úloha je hrozně, jako hrozně těžká. Si vás vážím obou jako lidí a i těch lidí kolem vás. Ale setkali jste se někdy s tím, že jste se na sebe podívali a řekli prostě tyhle fakt, jako nemá cenu, co s tím máme dělat. Když, jo, že vy ho vypustíte z té archy, z toho bezpečného prostoru, v těch 8, 9, nevím v kolik, a vrátí se nám ráno nebo druhý den odpoledne asi stejný člověk, protože tak. Rozumíte mi? Jo, rozumím. Není to hloupá otázka? Ne. Vůbec. No, neřekl bych, že je to proces během jednoho dne nebo během nějakých vánočních prázdnin, jak říkáte, ale zažil jsem prostě provázení skupinky dětí takhle od jejich dětství, třeba od těch i 6 let do 16, 17 a pak prostě přijde takový okamžik pravdy, někdy tomu říkáme i volání krve, jo, že se opravdu ozvou ty geny, jak říkáte, a přijde obrovský zklamání. Ale my to bereme tak, že když 15 ze 100, tak je to úspěch. Jo? To, tak jednoho, to má smysl. Když jednoho ze 100 zachráníte, je to úspěch. I když jednoho. Samozřejmě čím větší průměr, tím větší radost, ale jednoho z nich zachráníte, protože to jako, já si pamatuju tu nejšikovnější dívku ve škole, kam chodila, byla velmi inteligentní, neměla v té škole co dělat. Ta dívka neměla co dělat v bývalý zvláštní škole, ale byla romská a její rodina chtěla, aby chodila do školy tam, protože byla blíž. Jo, to je to uvažování. Jo, nebude chodit na konec města, bude chodit sem. A ta holka fakt to měla na zdrávku, ta tam mohla jednou sedět v té arše s váma. Celou dobu to jsme k tomu směřovali a pak najednou to skončilo tím, že si našla prostě boyfrienda, který byl z té komunity, dneska je úplně zpátky, má 4 děti ve svých 22 a je to všude tam, kde to bylo. Ještě vás, jsem se úplně, jestli byste se ztotožnila s odpovědí Honzy, nebo máte k tomu co doplnit? Určitě. Naprosto s ním souhlasím, ačkoliv já nemám porovnání jako v řádu 15 let, ale jenom v té době, co v Arše funguje, ale mnohokrát jsem se setkala s tím, že vlastně i to dítě chce třeba někam směřovat, člověk mu s tím nějakým způsobem pomáhá, jo, třeba chtějí dosáhnout nějakého vzdělání, takže třeba v té 8. 9. třídě se fakt jako snaží, aby se někam dostali a potom ta holka prostě třeba je těhotná nebo se odstěhujou, jo? Nebo táta jde do vězení a musí jít do azylového domu, prostě odstěhují se někam úplně pryč a vlastně třeba práce 3 let, že jo, je vlastně a nejenom moje, ale ten život je vlastně toho dítěte různýma takovýma okolnostmi jako narušený, jo, kdy si potom člověk spíš říká, že doufá, že za tu dobu, co jsme měli možnost spolupracovat, že tam třeba zasel něco, z čeho ten člověk potom, když už je v tom životě, někde mimo, bude třeba jednou čerpat, že si na to třeba jednou vzpomene a řekne si, jako jo, tohle to vlastně, nevím, mi přišlo dobrý a mohl bych to jako v tom svém životě aplikovat třeba později. Hmm. Já si myslím, že to bylo přesný v tom, že někdy to vypadá, že vlastně v něm nic nezůstalo, ale když jednou v životě se setká s nějakou nepříjemnou situací a využije vaše zkušenosti. Teď úplně jako třeba fakt jednoduchá otázka, ale někdy je v jednoduchosti vlastně všechno. Není i celý problém té komunity, když teď pominu ty rodiče a nejenom, ale kohokoliv, kdo by do té archy jako přišel, není problém v tom, že ty mladí lidi prostě je potřeba jenom nějak zaujmout. Jako? Já jsem to viděl v tom bromevní škole, že bylo potřeba je zaujmout a minimálně aspoň na ten čas zapomněli. Určitě. To je to klíčový v tomhle věku? Je zaujmout?
Myslím si, že no, je to těžký je zaujmout, protože konkurovat, že jo, TikToku, sociálním sítím a těm jejich vazbám tady na ty všechny různý mobily, tablety, nevím co všechno, je těžký je vlastně zaujmout, ale když už se to podaří, tak člověk zjistí, že oni to potřebujou. Že ty kluky baví prostě štípat dřevo v 10-12 letech a že to je něco, co je baví. A co potom i sami, když třeba je vezmeme někam na brigádu, štípeme s nima někde dřevo, oni si vyzkoušejí poprvé jako držet sekiru, tak je to strašně chytné a pak třeba chodí, viď, a prostě ptají se, kdy zase pojedeme štípat to dříví, nebo že by chtěli někomu složit třeba uhlí, že to je jedno, prostě pojďme něco dělat, jo? Že vlastně jde jenom o to je vytáhnout z toho jejich stereotypu, z té ulice, kde by jinde byli, když vlastně by neměli ten klub, tu archu, kam by jako došli, tak kde by byly ty děti, že jo? Byly by si někde povenku. Takhle my můžeme, máme tu šanci je z toho jakoby vytáhnout a ukázat jim, že ten život je třeba žít i jinak, že jsou jako různý směry a různý věci, co si můžou vyzkoušet a že prostě můžou ten svůj volný čas strávit i nějak smysluplně, než jenom jako scrollováním třeba na těch sociálních sítích. A to si myslím, že je strašně důležitý jako celospolečensky. Je to tak. Je to moudrá tak. To žena. Další věc, která mě velmi zajímala, i když je taková jako osobní, děkuji, je, co vaši partneři, co vaši partneři na to, když vy nemáte úplně jako jednoduchou práci běžnou, paní ředitelka už u vás jako dost naznačila to, že dáváte ty arše hodně moc, jo, já to vnímám, tak co na to vaši partneři? Máte oba děti, takže máte partnery, nebo neměli se to už na vás, ale jak to vnímají tu vaši práci? Protože bez toho přece, bez toho rodinného zázemí, to je hrozně těžký jako dělat. To určitě. Mám první odpovídat. Jo. nebo chcete vy, já nevím, jak chcete. Ty jsi první odpovídat. Dám ti přednost. Díky, Honzo. Ne. Jak chceš? Ne, klidně odpovím první. Můj manžel je velmi tolerantní, protože pokud by nebyl, nemohla bych tu práci vůbec vykonávat. To, že má možnost třeba pracovat z domu, je pro nás velkou výhodou, protože ta archa je náročná i časově. Máme otevřeno mimo prázdniny třeba do 6 hodin, takže máme dvě děti, je potřeba je vyzvednout, že jo, na kroužky a tak dále. Takže si strašně vážím jeho přístupu v tom, že mi v tomhle jde hrozně naproti. Bez toho by to jako vůbec nešlo, takže tak, no. Tak moje manželka je učitelka na základní umělecké škole a učí na kontrabas. A jako myslím si, že úplně klíčový v tom je to, že ona od začátku chápe ten smysl té práce, takže v tom mám její plnou podporu. A zrovna předevčírem večer jsme o tom mluvili, jak to uděláme, až Tomášek bude starší, teď mu je jeden rok, tomu našemu nejmladšímu, takže to prostě se bude muset nějak zkombinovat s tou otevírací dobou. Tak. Je to tak, že člověk si myslím, když má tu rodinu a takovouhle práci, tak potom už nezbývají jako místo na nějaký koníčky a opravdu musí jet domů a věnovat ten čas té rodině, aby to nějak vykompenzoval, což ale jako my jsme rádi spolu a potom si vážíme každý ty jedné chvíle. Myslím si, že i děti se to naučily využít ten společný čas na maximum, takže opravdu potom jsme spolu a děláme různé věci. Vždycky se všichni na sebe těšíme a není to tak, že by potom někdo byl doma na telefonu, ale pořád něco řešíte. Podnikat. Teď zrovna mám v baťohu zlatý spreje, tak budeme dělat zlatý poklad. Co byste přáli, Arše? Co byste fakt si přáli, aby se změnilo, vylepšilo, pokračovalo? To je jedno, co z toho. Přála bych Arše, aby zůstala taková, jaká je. Myslím, že teď to, jak fungujeme, my jsme vlastně nízkoprahový zařízení, že jo, pro děti a mládež, ale my jsme do konce loňského roku nebyli, že jo, my jsme byli sociální aktivizační služba pro rodiny s dětmi a bylo to složitý rozhodnutí vlastně, kterou tou cestou se vydat nebo nevydat a myslím si, že teďka už s nějakým odstupem dokážu říct, že to byl dobrý krok a že jsme rádi, že jsme do toho takhle šli a že jsme to udělali.
přála bych Arše, aby ať už tam bude pracovat kdokoliv, protože i my tam třeba nemusíme jako být dlouho, člověk neví, co se jako může stát, aby ty lidi, kteří tam prostě jednou budou pracovat, tak aby zachovali tu podstatu té práce, kterou se tam snažíme vlastně dělat, a aby ty děti tam prostě chodili rádi a vnímali to jako to svoje místo, kam můžou prostě kdykoliv přijít a nikdy je nikdo jako nevyhodí, nebo je nezesměšní, nebo prostě se tam budou moc vrátit kdykoliv. A to třeba potom i zpětně, když už vlastně stává se nám, že přijdou vlastně bývalí klienti, kterým už je dneska přes 20, jo, třeba něco i vystudovali nebo mají nějakou práci a přijdou si jen tak jako popovídat a říct vlastně, co dělají a jak se mají a že už mají třeba i děti a tak. Většinou že ho chodí za Honzou, protože to je jejich pracovník, že, který ho znají z toho období, kdy do Archy docházeli. Takže tohle to bych přála Arši jako i nadále, aby takhle prostě pokračovala a fungovala. Myslím si, že... No, ale za kým tam přijdou, když vy už tam nebudete? Tak teďka tam jsou právě ty noví kolegové, kteří tam ale už vlastně jsou stejně dlouho jako já, protože tam jsou od malička. Jo, a ta třetí, tak ta úplně zdomácněla během několika týdnů. My jsme před 15 lety pod Kramolnou opejkali s tady těma dětma, co už jim je teďka 25. A každý měl klacík a házel do ohně klacík a měl říct jedno přání svoje. A normálně 20 dětí z 20 řeklo, aby nám naše parta se nerozpadla a aby nám Archa zůstala. Tak to si přejeme pořád. A ještě mi řekněte, když já jsem tam pracoval vlastně, což tak se to jmenovalo Dokořán byl ten hlavní, to vlastně byl název té sociální služby, a ta pod sebou měla tři střediska, jedním byl Archa, druhým bylo komunitní centrum a třetím byl Poklop, to byl takový čajový klub. Pamatujete si to ještě? Jak je to dneska statutárně? Je to teda jak? Protože komunitní centrum už teda není. Tam vlastně dneska jsme společní cesty, ta služba, ale šla stejně mimo vás. Ten Poklop ještě je někde v Dčku, nějaký čajový klub, taky už ne? Už dlouho, docela. Já nevím, který rok to skončilo. Takže už vlastně zbyla jen ta Archa. A tak. Přesně. Dokořán teďka jako zapsaný spolek spravuje jenom jednu sociální službu. A to je Archa. A to je Archa, ano. No a všichni ty lidi, jako tam byli, tak jako tam Míša, ten Hartmann, to už tam nikdo není z těch lidí, jako tam Míša, Exnerváne vůbec. Ani v tom Dokořánu, jako v té... To je jenom jiná Míša, kterou neznáte. To tam pracovala taky a ještě ve výkonném výboru teďka, ale jinak už tam tady ty nejsou. Dobře, tak já nevím, já myslím, že máme, se to hrozně líbilo teda. Co? Takže jsme si řekli, co tý Arše přejem, tak já myslím, že všichni přejem stejnou věc, aby... A hlavně přeju teda já, Arše, aby ty lidi opravdu, než oni budou mluvit, tak aby si všechno zjistili a věděli, o čem mluví, a aby pomáhala jako doteď. Konec schůze. Děkujeme za pozvání. Děkuji, že jste přišli.